za touto hranicí Bolívie, kde nás prý čeká tak trochu jiný svět. Jedem. No teď jsme tak trochu svištěli a i když jsme na Rally Dakar, tak v Bolívii se na silnici může maximálně 80 a čekají nás stovky kilometrů, tak to bude hodně dlouhá a náročná cesta. I když myslím si, ta Bolívie za to stojí. Právě teď probíhá týmová bezpečnostní zastávka. Jen tak náhodou jsme ve výšce 3614 metrů nad mořem. Je tady nádherně. Organizátoři doporučují pít denně 4 litry vody, no a pochopitelně dát tam nějakou medikaci. Já jsem zatím nic neaplikoval, tak uvidíme, co to se mnou ta výška udělá. Ale cítím, že se tady nepříliš dobře dýchá. I když se podívám na ty panoramata, tak je mi skvěle.